přejel, jak už jsem mohl tady pokračovat. Ale tak jak ty jsi tady poprvé, tak, tak vy tam nahoru nejezdíme. Už jsem první. Já jsem tam ještě nikdy nebyl. Tak se to tam běž. Dotáhni expo na první. Hoho. Dojítího. Takže jednu chvíli, že má 10, ale pak přijela 6 chod. Mokrý stále, žádná heď paráda. Ale když tam mokrý všechno, Jo, zatím jedu, ty jo. A ty listový pera jak hopsaj, ty jo. No, pěkný. Dobrý. No, já nemám to. Zase to je. Když nám ho nestrháš. To se jde, no. Něco umí, tak jsou to karosérie a gumy. Ale hlavně se ani nevolíte, víš, čekal jsem, že budou mít třeba oškubaný hrany nebo něco. To oni se radši vejknou někde a teď se to překvolejí se přes to. Já tam taky vždycky kápu, nevím, aby to bylo masný, ale jako, že bych to tak prožíval. Že bych to prožíval, jak a říká. Ráno jsem mi zazvonil budík, tak to jsem prašil, říkám, říkám. Jako dolů se dostaneš vždycky. Já, že tady je to takový jako úplně zavřený celou dobu, že tam akorát až jen zjelo teď všechno. A víceméně pak už je to furt stejný, víš, je to už sveče. Ale ta tvoje ti to stejně věřit nebude. Tu neukecáš. Když si tady ukecáš? No, to už dám. Ty to přesně, 24 let. Wow. To je ještě mladej čipernej. Tímhle tím pejsem si nezbyde nic jiného. Říkám, že to jde, plnej. Taky možná. Já bylo, bylo. Bylo bežovku takovou. Tohle by mohlo být ujezdní. Se vystřihnou zase. Já jsem to koukal včera zrovna. Tady někdo prodává a píš. Na 200 to není tak strašně drahý. No teda, hele, podívej, tyjo. Pěkný. Pravej, jdeš pravej, furt ho drž. Neboj se, hlavně doprava, no. Pár gramů v kolech, když jsem přizumoval, to jsem chtěl, jako trochu, aby to bylo dole, ale jinak ani nemám ty, má tady dva vláďa, ty portály kovový, ty závaží, ty tečka, tak jsem ani tam do toho nic nekupoval, jako říkám. Mě taky, ale to ještě neznamená, že se s tím musel. Hoho, hele, ty jo. Jdeš jako pán. Ono to má. Tady. Já ti ukážu. Mám jedný doma. Já jsem jim měl v ruce, jak jsou dobrý. No. Tak jsem vyrobil další jedný. Jsou skvělý. To asi nejlepší, co se dej koupit. Mají označení BDS, myslím. Asi nemají chybu. Boom Racing BDS.
Když to hodně navolu, tak se to šlo podívat. Mám doma jedný do stříny ještě. Nevypadáš na to. Nevypadá, no. Já mám čas, ne. Postižení zvířátko nemá v přirozeném světě právo na život. S tím mojí drahou, jako my jsme se doma hádali v pátek, protože to bylo mladé z práce. Jo? To bylo Luba. A to bylo zlomeným křídlem. Tak ho dorazím, ne? Přesně. To nevidím, někomu tam jedu přes nohu. Dobrý, tak. To se podá. To je tam levačka, levačku. Jete s sebou. Levačku nepotřebuje. Arnold dostane přes držku větvej. Arny už je tady. Teď doleva. Tak dá to. Dá to. Já ho tady když tak chytím. Viděl jsem ho, teď tam nebyly ty podložky, kvůli tomu se to nepřevrátilo. Ale ty světla má opravdu trošku na pidlo, tyjo. Říkám, že máš taky všechny světla na pidlo. Travej, travej! Dobrý. Tadle kasle s tím vytisněnýma nárazníkama má úplně nejlepší nájezdový úhly. Mně se fakt nestane, že by se někdo zase nálezný. Já si trošku otraverzuju bokem. Teď si trošku couvnu. Ale tady nějak ubil písek. Teď to vypadá, že spadne. No dívej, jak udělal, vidíš to? No jo, no. Že... Teď to má trochu cit na rozdíl ode mě. Ode mě cituje šprdele. No, parádička. Jseš jemnej fulgazista. Počkej tady, aha. Malinko ubylo, vymlá se písek. Podívej, jo, podívej, Peťo. No? Podívej, ten nárazník. Krásně, vůbec to nic, to vidíš. To je prostě výhoda těch nárazník. Jsme to zpátky. Tady se toho lehce bojím, že až tam asi... ty vole. Teď si úplně jsem jistý, jestli dělám dobře. No, nevím. No, to. Ale budou krsátka ve straně. Dobrý, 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 on to asi dá. Jo. Asi takhle. Nevím. Jo. Ty jsi to zachrání overdrive. Karný je mazák. Ale měl jsem lehce nahráno. Jak prohrabujou ty přední kola. No a funguje tam. No. Jako mám. Ty rychlost přerovno je úžasná. Vezmu. Já to vezmu takhle jako trošku. Takovýho zvláštního úhlu a... Ale já to úplně přesně vidím, jste... já s tím Peťovým autem bych nevyjel 80% věcí, co on tím vyjede. Já nemám to vždy. Ale, co buď jsem byl. Bacha na hemeroidy, jo? Ale, opravdu máš ty kola teď nečitelný. Tam něco pomůže. Máš i dobře. To už od začátku se tady hledí. Takhle moc? To má zátek, jo? Zrovna, když mě to jde. A zrovna, když to chci. OK. Já jako můžu počkat, jako. Podívej. A pak, že to nejde. No jasně. Jak jinak, že jo?
No vlastně jo, je tam. Z původního Axialu tam je pouze převodovka. A to jsem ještě musel osadit kolem, protože originál byla v plastu. To je rád, tak já se dotáhnu ty kardany. No jo. Jo, tady si budem hrát dlouho. Dá, taky se to dá, už jsem to taky tady viděl. Já tady v plece držím plyn a jsem tě popostrkával. A tady téměř vždy spadnu. Uvidíme. To máš jistotu místo. To ještě nahoru pojím. Ještě nahoru pojím. Jako jsem to tady... Jo, tak dneska jsem to dal. Ještě nahoru. Ještě nahoru. Já jsem tady vydali s blokem teda nahoru. No ale protože teď to má takovou správnou hlavovkou konzistenci. No. Ale je to jako lepší než štětky pískové, zkoukej. No tak to bych nikdy nevěděl. Teď jsem to dal úplně na dobro. A když si vezmeš, jaký já mám odpružení. Prehistorie. No, no, no. Tak, to je lepší. Tak pěkně, to je o ty citlivosti v rukách. Já mám tam. Jo, levej trošku. No, tak pravej. A je to. No. No, dneska. Já to jenom takhle tady obkroužím. To je Arnold Schwarzenegger z Predátora. Pomalu asi to nebude úplně riskovat. No.